Ahoj. Ještě pořád si myslíte, že to, co říkají ve veřejnoprávní televizi, je pravda? A nebo už ztrácíte chuť být jednou z těch milionů ovcí, kteří neustále popuškují populární konspirační teorie, které do nás hustí média, aby vydělala na naší hlouposti? Dneska si ukážeme, že nám televize nejen lhala a lže, ale také bude lhát. Minimálně v následujících dvou týdnech. Vítejte u třetího dílu pořadu Televize nám lže. Vítejte u soutěže, ve které spolu bojují triviální logické chyby, argumentační klamy i naprosto nesouvislé výplody schizofrenních mozků o titul Největší blábol odvysílaných v televizi. Dnešní díl bude velice aktuální. Pětidílný pořad Pyramidy, o kterém bude řeč, byl již sice odvysílán na kanálu ČT2 třikrát v roce 2012, ale nyní bude odvysílán na stejném kanálu znova. Třikrát a začínáme hned zítra, v neděli 2.11. Podívejme se tady, co nás čeká. Ale u té nejstarší, na které jsme pracovali a získali řadu výsledků, která byla o 1200 let starší než ty větší a hezčí, se fotografie pořízené obyčejným foťákem s bleskem v době, kdy byl ve vzduchu nejsilnější elektrický náboj, doslova hemžily tečkami a kruhy světla. V den, kdy byl nejsilnější, jsem naměřil vyšší elektrický náboj, než jaký jsem naměřil v Anglii za bouřky. Nevíme, co ty kruhy jsou, ale domníváme se, že jde o zhluky ionizovaného nebo zelektrizovaného vzduchu. Můžeme to přirovnat ke kulovému blesku, který je zelektrizovaný a molekuly v něm jsou natolik excitované, že září. Jiné důkazy svědčí o tom, že všude na naší planetě je dostatek přírodní energie, o které naše věda sice ví, ale kterou očividně přehlíží. Nikola Tesla se pokoušel poskytnout celému světu, všem lidem na naší planetě, bezplatnou bezdrátovou elektřinu. Mazec. S těmito světelnými energetickými koulemi jsem se už na pár alternativních kanálech setkal, ale nikdy mě nenapadlo, že něco takového uvidím odvysíláno na ČT2. Jako když nějaká čarodějnice vyfotí bleskem sníh nebo prach a pak řekne, že na fotce vidí světelné energetické bytosti, které reprezentují vyšší vědomí přírody a blablabla, tak řeknu OK. Ale když se to v televizi snaží seriózně tvářící se týpek vysvětlit jako atmosférické výboje, pak vůbec fyzika dostává v tomhle dokumentu pěknou nakládačku. Po jejich stupňovitě se svažujících rovinách stékala voda střídavě vnitřkem pyramidy a po jejím povrchu. Takováto padající voda vyrábí dostatečně velký náboj. Můžete si to ověřit běžným fyzikálním pokusem. Když doma nad dřezem rozdělíte proud vody tekoucí z kohoutku a mezi oba proudy vsunete LED diodu, zjistíte, že proudící voda vyrábí dost elektřiny na to, aby se žárovka asi tak jednou za 20 vteřin rozsvítila. Ano, můžeme si to ověřit běžným fyzikálním pokusem. Tak proč si to neověří sám, aby zjistil, jaký malé hovadiny? Tento film se nám v podstatě snaží pseudofyzikálními prvky sugerovat, že pyramidy byly něco jako elektrárny. Vychutnejme si proto ještě pár informací, které nám ve škole neřeknou, snad ještě hodně dlouho. A někteří tvrdí, že z nich vyzařuje přímo hmatatelná energie. Je možné tuto energii dokázat vědecky? V posledních 20 letech jsme byli svědky celé řady pokusů, které dokazují, že jde o určitou energii, kterou naše současná věda nezná. Nazýváme ji subtilní energie. Když jsem zkoumal megalitické stavby v různých částech světa, v několika světadílech, zjistil jsem, že ať už šlo o Stonehenge, pyramidy nebo další stavby, všechny byly postavené v místě, kde neobvyklý typ geologie přirozeně soustřeďuje běžné elektromagnetické výkyvy, ke kterým dochází každý den všude na Zemi. Například v Anglii jsou takzvané ley lines, protínají celou Zemi a jsou nositeli téhle energie.
Vzniká tam elektrický proud, takzvané telurické proudy v přímém geologickém smyslu slova. Vyskytují se všude na naší planetě. Takzvaná subtilní energie prochází těmito geopatogenními zónami. Seznáme se nyní s autorkou celého pořadu. Tyto pyramidy bychom nedokázali postavit ani dnes. Nemáme příslušnou techniku. Nejsme nejvyspělejší civilizací, jaká tady kdy byla. A to si nejsme ochotni připustit. Ano, samozřejmě, že v dnešní době nejsou lidé schopni postavit pyramidy. Lidé nedokážou udělat ani pořádný kruhy v obilí a musí to za ně dělat mimozemšťané. Myslíte, že to jde? Do toho, ukažte mi to. Postavte takovou pyramidu. Na co čekáte? Vidíte? Nejde to. Carmen Butler, PhD. O jejich kvalitách se asi nejlépe vyjadřuje oficiální text distributora. Alternativní cyklus kanadské profesorky Carmen Butlerové, kterou zajímá magie víc než fakta. Já nevím, mně přijde, že i ten distributor z toho má prdel. A přesto to má na CSFD 77%. Tohle. Zkusme například opustit myšlenku, že Egypťané postavili k pyramidě rampu v úhlu, protože jim stála v cestě Sfinga, a hledejme jinou příčinu. V den letní rovnodennosti slunce vychází podél rampy před velkou pyramidou, pohybuje se velkým obloukem po obloze a zapadá mezi druhou a velkou pyramidou. Wow, jak to, že nám ani tohle ve škole neřeknou? Možná proto, že žádná letní rovnodennost neexistuje. Copak jsou v létě stejně dlouhý dny jako noci? Já vím. Měli jste na mysli letní slunovrat a tohle byl jenom přeřek. To se jednou stát může. Zdá se, že cesty u pyramid záměrně míří k vycházejícímu slunci ve dnech letní a zimní rovnodennosti. Už je to nějaký dlouhý. Přijdíme rovnou k hodnocení. Já nevím, nějaký náhodný číslo... 77%. Počkat, bylo to z mé hlavy? A nebo mi to číslo někdo sugeroval? Každopádně, jak byste hodnotili vy? Do komentářů můžete napsat vlastní názor nebo nominovat nějaký další televizní paskvil. Zatím děkuji za pozornost a klasická rada. Nevěřte vládě ani televizi, nalou sami konspirační a ezotericky bláboli.